Dobrý den, přátelé muzikoterapie a hudební pedagogiky. Zamysleli jste se někdy nad tím, jak snadno hudba působí na naše emoce? Přemýšleli jste někdy o tom, co se děje v naší hlavě při poslechu hudby? Chtěli byste vědět, co se skrývá za slůvkem muzikoterapie? Tak poslouchejte. Muzikoterapie je záměrné a cílené působení na člověka hudbou. Hudební prožitek je hlavním terapeutickým činitelem, přičemž hudba působí na každého jedince naprosto jedinečným a odlišným způsobem. Cílem je zlepšení stavu psychosomatických onemocnění. Muzikoterapií můžeme označovat zároveň umění, interpersonální vztahový proces, vědní disciplínu či profesi. Je třeba upozorňovat na to, že ze své podstaty jde především o aplikovaný, prakticky zaměřený obor. V jádru spojení slov hudba a terapie stojí slovo terapie, tedy velmi praktická a neteoretická činnost na prvním místě. Muzikoterapie vznikla na základě vývoje a vzájemného ovlivňování medicíny, psychologie, psychoterapie a hudební vědy. Uplatnění nachází jak ve zdravotnictví a sociálních službách, tak ve školství a kulturní oblasti. V řadě zemí je zavedenou profesí, která používá hudbu zejména k diagnostice fyzických, emocionálních, kognitivních a psychosociálních potřeb jednotlivců všech věkových skupin. Muzikoterapie zlepšuje kvalitu života zdravých a uspokojuje potřeby nemocných lidí. Může pomoci zvládat stres, tišit bolest, vyjádřit pocity a zkvalitnit paměť, zlepšit komunikaci, podpořit tělesnou a duševní rehabilitaci. Velkou výhodou oproti klasické verbální psychoterapii je schopnost hudby pronikat do hlubších vrstev našeho nevědomí. Umožňuje nám vybavit si nevědomé obsahy příjemnou cestou. Její struktura vytváří bezpečné prostředí pro analytickou práci. Rozpřádá chaos mysli a dává jí strukturu, která je pro klienta i terapeuta srozumitelná. V okamžiku, kdy na terapeutickém lehátku zavřete oči a vaše vědomí plně zaměstnáno zpracováním hudebních podnětů v prefrontálním kortexu si nevšimne, že velmi úzkou mezerou mezi bděním a snem vám do duše vplouvá něco, po čem neurosynaptická zakončení rozkvetou jako šeříky v květnu. Neurokonektomy začnou lepit jako polité medem a nespojitelné se náhle spojí a začne fungovat jinak, rychleji a lépe. Pak otevřete oči a najednou vám dojde, že se dá na všechny problémy, trápení, strasti a především na sebe sama pohlížet zcela jinak. Tak, teď už je vám to snad trochu jasnější. Děkuji za pozornost a někdy příště zase. Naschledanou.